Deník Sport už zítra s magazínem k mistrovství světa. Dovedou švagři Výborný s Hlinkou hokejisty opět k medailím? Které světové hvězdy se v Lotyšsku představí? Navíc program šampionátu a příběh kanadské superstar Sidney Crosbyho. Deník Sport tě zapojí do hry. Deník Sport. Sponzorem tohoto pořadu je Deník Sport. Mediální partner českého fotbalu. Deník Sport je od dubna ještě lepší než dřív. Více barevných stran, více informací, nové rubriky. Přehlednější a modernější grafika. A navíc nejaktuálnější sportovní zpravodajství v celém vydání. Deník Sport tě zapojí do hry.